Moje jméno je Marie Bohacová a rozhodla jsem se koupit byt. Prošla jsem si pár i špatných zkušeností s některými realitními kancelářemi a nakonec u jednoho bytu, který se mi líbil, byla firma Remax. Líbilo se mi, že cena byla od začátku průhledná, kdykoliv jsme si domluvili telefonát nebo schůzku, tak vždycky všechno klaplo. A jelikož jsem kupovala svůj první byt, neměla jsem vůbec zkušenosti, jak co probíhá a byla jsem hrozně ráda, že za mě vyřešili právní záležitosti, jednání s katastrem, s prodávajícím a všechny tyhle věci. Takže když se nám tohleto všechno podařilo, tak bylo celkem automatické, že jsem se na firmu Remax Harmony obrátila s pronájmem tohoto bytu, což se asi do měsíce podařilo.